Karlštejn. Hrad založený Karlem IV. Jedna z nejnavštěvovanějších českých památek. Nějaké základní info o hradu, jak se sem dostat, co tady dělat, případně tipy na nějaké malé výlety v okolí, to všechno můžete v tomhle videu naleznout. Dobrá zpráva je, že na Karlštejn můžete vyrazit celoročně. Ale bacha, liší se otevírací hodiny a taky přístupnost jednotlivých prohlídkových okruhů. Perfektní spojení na Karlštejn je vlakem z hlavního nádraží v Praze. Vlaky jezdí prakticky co půl hodiny a dovezou vás na tuhle malebnou železniční stanici. Pokud preferujete dopravu vlastním bourákem, mají pro vás pod Karlštejnem přichystáno i záchytné parkoviště. Nebo to můžete samozřejmě upíchnout na kraji Karlštejna podél silnice. Pokud jste přijeli na Karlštejn vlakem jako já, vydáte se napravo a půjdete podél trati. Ideální chvilka nalít si trochu rozumu o hradu. Karlštejn byl údajně založen okolo roku 1348. Problém je, že tohle datum se čerpá z kroniky Václava Hájka z Libočan, který byl známý tím, že mu občas trošku ujela ruka. No a protože v ten den, v roce 1348, se údajně v Čechách nenalézal ani císař Karel IV., ani arcibiskup Arnošt z Pardubic, kteří měli ten základní stavební kámen pokládat, tak se někteří historici domnívají, že spíš došlo k založení Karlštejna v roce 1346. No, to bylo hezky řečeno. Díky. U železničního přejezdu se dáte doleva. Pak už jsou to nějaký 2 kilometry, to znamená slabá půl hoďka na hradní nádvoří. Císař dal postavit i Karlštejn jako pokladnici svatých ostatků. No, ne tak úplně. Původně Karel IV. Hrad zakládal jako svoje soukromé reprezentační sídlo. Nicméně už v průběhu výstavby jeho účel poupravil. Nadále zde měly být uschovávány nejen svaté ostatky, ale především císařské korunovační klenoty. Za doby husitských válek sem byly později převezeny i české korunovační klenoty. Začíná to být trochu do kopce, ale zas už máme hrad pěkně na dohled. Jméno hradu je odvozeno z německého Karlstein, Karlův kámen. Čím více se hradu přibližujeme, tím strmnější kopec je třeba zdolávat, ale hlavu vzhůru, už jsme skoro tam. Je-li klobásku, já vám raději naservíruji další hradní moudro. Architektonické prvky hradu jsou stupňovitě uspořádány podle významu, jaký jim císař Karel IV. Přikládal. Jde o studniční věž, budovu purkrabství, hodinovou věž, císařský palác, mariánskou věž a nakonec i velkou věž. My už jsme se probojovali za hradby a podél nich přicházíme na hradní nádvoří. Nastává tak pomalu čas vydat se na prohlídku samotného hradu. Vybírat můžete z pestré palety prohlídkových okruhů, ale pozor, zejména v zimních měsících je jejich nabídka významně omezena. Jejich přehled najdete na webových stránkách hradu. Kapacita některých okruhů je omezená, takže se vyplatí si lístky předem zarezervovat. Na základním okruhu můžete například zavítat do ložnice Karla IV. Nebo spatřit repliku svatováclavské koruny. Za mě jsou nejzajímavější karlštejnské hradní kaple, zahrnující i kapli svatého kříže, nejcennější prostor hradu. Vlastní záběr jsem musel omezit pouze na model kaple, protože natáčet v kapli svatého kříže měl zřejmě povoleno jen samotný císař. Právě v kapli svatého kříže byly střeženy korunovační klenoty a svaté ostatky. Její stěny zdobí soubor 129 gotických deskových maleb, který svým rozsahem nemá ve světě obdoby. Jejich autorem je mistr Teodorik. Nutno dodat, že klenoty byly střeženy dobře. Hrad nebyl nikdy dobyt. V největších sračkách se nacházel za období husitských válek. A to doslova. Vynalézaví husité ho totiž bombardovali z katapultů vedle standardního kamení taky fekáliemi z Prahy. Nejblíž dobytí hradu byli Švédové za 30leté války. Těm se sice povedlo zdolat hradby. Velká věž ale náporu jejich ledových ostří nakonec odolala.
S jakým císařským zákazem mě měl obeznámit pan Komoří? Ve zdech Karlštejna se nesmí zdržovat žádná žena. To je pravda jenom napůl. Ve skutečnosti bylo zakázáno spáti nebo ležeti s jakoukoliv ženou pouze ve velké věži. Pokud si chcete užít hezký výhled na hrad, neváhejte se vydat do kopce na Císařskou louku. Ten pohled fakt stojí za to. Ve středověku hrad poměrně dlouhou dobu chátral. Opětovné pozornosti se mu dostalo až na konci 18. století v souvislosti s národním obrozením. Za svoji dnešní podobu vděčí hrad historizující rekonstrukci, která se odehrála pod taktovkou Josefa Mokera na přelomu 19. a 20. století. Znovu se skláním před tvou moudrostí. Pokud vám vyhládlo, nesklame vás řemeslné bistro Karlštejn 34. Jediný opravdu moderní podnik v okolí a výborně zde vaří. V rámci rodinných aktivit můžete v Karlštejně a blízkém okolí vyzkoušet zoopark, papilonii, motýlí svět, muzeum voskových figurín nebo muzeum Betlému. Dáváte-li přednost poctivé turistice, mám pro vás tip na jedno kratší a jedno delší dobrodružo. Oba výlety vedou českým krasem, takže krása českých lesů, luhů a hájů je zaručena. Kratší varianta začíná i končí na vlakové stanici Karlštejn, odkud se můžeme vydat na hrad a v klidu si tam užít jeden prohlídkový okruh. Z hradu to pak můžeme vzít přes obec Mořina na lom Velká Amerika. Z Velké Ameriky je to, co by kamenem z lomu dohodil do Mexika. Zastavit se na chvíli můžeme u památníku politických vězňů. Z Mexika se opět vydáme do Ameriky, ovšem tentokrát k lomu Malá Amerika. No a z Malé Ameriky si to pak namíříme zpátky na Karlštejn. Druhou, podstatně náročnější turistickou trasu doporučuji jenom těm, kteří už mají něco nachozeno. Z obce Srbsko si to poštrádujeme do svatého Jana pod Skalou, kde se nachází původně benediktínský klášter. Cestou na vyhlídku se zapotíte do slušného krpálu, nicméně ten pohled vás odmění. Ze svatého Jana pod Skalou to můžete vzít na Bubovické vodopády, ze kterých za A voda padá, nebo za B nepadá. Jak napovídají poblíž pasoucí se ovce, překvapivě B je správně. No a z vodopádů, kde voda neteče, to vezmete přes staré známé lomy, které jsou dnes naopak zatopené, na hrad Karlštejn. Díky za pozornost, doufám, že se video líbilo a pokud máte nějaký tip, co jinýho dělat na Karlštejně, budu rád, když to zmíníte v komentářích.